Zdravím tebe taky. Pokud se právě teď koukáš na tohle video, tak dneska rozhodně nechoď spát. Protože večer se dějou hodně divné věci. Nechoď spát. My si zrovna právě teď jednu divnou věc ukážeme. Určitě každý z vás už zná Charlie Challenge, která tak nějak zaplavuje jako internet, vole, každý se snaží vyvolávat ducha Charlieho. A my se o to dneska taky pokusíme. No, aby jsme si teda řekli, o co se jedná, tak Charlie je údajně nějaký mexický duch, vole, takže nevím, jak mi bude rozumět, nebo jak ten teleport vůbec funguje, vole, nevím. Ale podle všeho Charlie je velice inteligentní duch, dámy a pánové. A Charlie ti dokáže odpovědět na jakoukoliv otázku, kterou mu položíš. Že Charlie není blbej. Ti to jasný. K tomu, aby si vyvolal Charlieho, potřebuješ volat 2 tušky. Pokud nemáš tušky, vole, jako já zrovna, takže si pomůžeš tím, co dům dá, vole. Mě dal pastelky, vole. Hodně krutý. Když nemáš pastelky, tak si pomůžeš jinak, vezmeš normálně vařičky 2, vole. Pomůžeš si tím, nebo vole, použiješ 2 obří Robertky. Tím Charlie nepohrdne, vole. Každopádně potřebuješ 2 tušky nebo Robertky. Potřebuješ papír, vole, na ten papír si nakreslíš kříž, takže vlastně ho rozčtvrtíš, vole, a napíšeš na každou tu čtvrtku ano, ne, ano, ne. Pak doprostřed dáš ty tušky, uděláš z nich kříž, položíš je na sebe a můžeš se ptát, vole, Charlieho. Ptáš se tak, že pokládáš otázku Charlie a blablabla, doplníš si, co chceš, zeptáš se ho na jakoukoliv otázku, protože Charlie, vole, není blbej, tak ti odpoví na cokoliv. Takže takhle si to přesně načrtneš na ten papír, pokud umíš psát, vole. Když ne, zavoláš mámu, pomůže ti. Jo, teďkon, vole, prostě si dáš tu tušku, v mém případě pastelku, takhle a druhou položíš na to. Jo. Nesmí se dotýkat vlastně jakoby země, nebo té plochy. Že? No a teď už se můžeme ptát, jo, že prostě když to bude fungovat, tak by se tušky měly hejbat na ano, ne. Takže Charlie, jsi tu? A pičo. Charlie. Pičo, se to fakt hejbe. Ale jako na otázku si tu ukáže ne. Takže Charlie zase asi nebude tak chytrý, jo. No nic. Charlie. Zabil jsi někdy někoho? Ty pičo. Pěkný. Charlie. Jsi gay? Tak to jsem si přesně myslel, jako Mexiko, víš co? Mexiko, tortily, takovýhle pičoviny.
Že občas tam ty tušky, vole, nedržej. Charlie, myslíš, že bys mohl jako přemýšlet o tom, že jsem atraktivní? Tyhle, tak to vypadá, že jo? Nebo nechám to tak, nebudu to furt opravovat, budeme se rovnou ptát, mělo by to fungovat i takhle. Charlie, líbím se ti. A zůstalo to na ano, takže zjevně asi jo, že jo, to je jasný. Charlie. No, myslíš, že bychom mohl... Však ty víš. Tak asi ne. Charlie. Kdybych tě pak já taky to, tak bys o tom mohl uvažovat? Ty vole, jako asi jo. To Charlie. Charlie, ty jedeš. Ty vole, Charlie. Ty vole, Charlie, seš to, ty vole. Ty vole, ty seš mašina, ty vole, Charlie, už to. Ty vole. Charlie. Ty vole, Charlie. Takže... Viděli jste to sami. Názor si na to udělejte taky sami. Buď je to pravda, nebo to prostě pravda není. A... Každý si musí udělat ten názor sám. Každopádně to hrozně pálí v očích. To Charlie se nezdá, vole. Každopádně teď se asi už rozloučíme, protože já mám ještě dneska spoustu paranormálních případů, který musím prozkoumat. Myslím, že teď to bude asi Beetlejuice, nebo Vladimir Ivan, nevím. A každopádně budeme pokračovat, vole, v pátrání za paranormálníma jevama. Tohle mě jebe. Dár.